počkej, teď se papá polívečka, to je mokrá dost. Umývat jsem pražku z polívečce, jo? Myslím, že nedáváš vůbec příspěvky kostí. A je to vyplný. A Zuzi, nevadilo to červené, že? Ono to bylo ovařené, to je hodně. Dva jo, a dva jsme dostali makrát. To jsou makrát. Nechej to. Ne, on si tam nepočká. Ne, ona to babička nemůže ukrojit, tak nechej to. Ne, to je dobrý. Dědeček to dokáže, on má větší sílu, víš, No, jak se to dole trošku připůjde. Ty jsi šikovný. No to je autobus. Tady je šlo. Zuzka, umí plést. Je to auto? To je auto veliké. No to je krásné auto. Tudu. Ukáž? No jo, ale ty banány ho tak... Krabička. A ďáblu. No, do té díry. A ďáblu. Co nevíme, tak hlavou. Je, a tady je šneček. Šnečku, vystrč růžky. A kdo tam bude? Kde to je? Hav, hav. Hav, hav. Skovaný. Podívej se tam. Dívej, co tam je. Honem se běž podívat. Pojďme, jo? To je houpačka pěkná. Co to je? Co Víte, kousek dál odejte. Sedej. Sedni. Hači. To je krásný. To se mi líbí, podívej, jak to houpe. To je hezký, víš? No to je krásné. A uděláš houpí. Je to hezký, je.